jak se díváme teda na expanzi. Jo. A jednak je to expanze vlastně z pohledu vertikála prodeje. Vlastně vy můžete jako mít dva základní typy expanze. První je geografická, jdu do nových zemí, a druhá je sortimentní, jdu do nového sortimentu. A my vlastně jsme, já nevím, dva roky zpátky spustili vlastně kategorii zdraví, Protože jsme vlastně věděli, že je to jako další možnost získávání nových zákazníků. Že díky tomu, že máte tu Operation Excellence, umíte balit, umíte šipovat, umíte dodávat, tak už může být skoro jedno, co prodáváte, protože ti zákazníci tu zkušenost z toho doručení, objednání a těchto jako mají dobrou. Zároveň ale je pro nás důležité nebýt marketplacem. Prostě Notino jako je a bude, doufám, no, že tak bude, ale teď věříme, že bude vždycky, Prostě primární místo pro to, aby se lidi cítili líp ať už zvenku, tudíž kosmetika, nebo zevnitř, tudíž zdraví. Nechceme tam prostě prodávat uh, palubky, motorky ani podobné věci. Nejdeme cestou marketplaceu. Ale to zdraví nám dávalo smysl, protože to přidružená prostě vertikála. Když jde to do lékárny, polovina regálu je prostě uh, reparativní kosmetika. Takže jsme prostě věděli, že tyhle obory jsou podobné. Takže jednou z metod expanze a pro nás, tak, která dávala smysl, protože pořád se to týká našeho, našeho, jako oboru a je to brandově uvěřitelné pro zákazníky je například vlastně to zdraví. Dobrý je právě hledat ty napojené kategorie, ty, kterých můžete využít stávající systémy logistiky a podobně, protože když získáte expertízu, tak využijete vlastně to, co už máte vybudované a máte nový stream zákazníků, kteří to kupují. Mimo kategorie, tady máme vlastně i ty země. Jo a proto je říkám, jako Notino chce a musí růst, jako opravdu musí. A není to, že bychom měli nenažraní, ale důvod jsem říkal před chvílí. Vlastně velké firmy musí růst, nemůžou stagnovat protože to by se nelíbilo nikomu, ani našim zaměstnancům, ani našim zákazníkům. Proto, jak se na to jako díváme? Když si vybídáme země pro expanzi, tak jako s nadsázkou říkáme, že chce být královem malých zemí. Ono totiž jako ta mala, v té malé jako zemi uděláte mnohem větší parádu. Jo, letos ani loni jsme nikam neexpandovali, protože jsme řešili nějaké jako spíše jiné věci na zintenzivňování než, než extenzivňování, ale vlastně naše poslední země byla Litva, Lotyšsko, Estonsko a Irsko. Jo? A naše nejúspěšnější země s největším růstem je Chorvatsko a Slovinsko. Jo? naše jako držáky jsou třeba rumunská a podobně, které je docela velké. Ale ty malé země mají obrovskou výhodu, že vy i jako z Česka ten trh relativně jako je podobně malý, někdy i mnohem menší. I z Česka dokážete vydělat dostatek kapitálu na to, abyste tam udělali trošku marketingové parády. Jo? Když jste v Německu, tak v tu chvíli jako to, co byste měli investovat v Česku, místo korun tam dejte eura a ještě vám to k ničemu nebude. Jo? Takže prostě vy nezaplatíte kampaň v Německu, nezaplatíte velkou kampaň ve Francii. Ale za to, za co byste zaplatili velkou kampaň ve Francii, utáhnete celou východní Evropu a budete star v televizi a všude jinde. Proto chceme být vlastně králové malých zemí, vybíráme si menší země, kde můžeme vstoupit a nějakým způsobem vlastně ten trh jako více jako ovládnout z pohledu toho marketingu. Můžete tam dovolit televizi, můžete tam dovolit kampaně. To znamená, že je důležitá vlastně nejen velikost té země, ale i to, že je to oproti, jako přesně proti strategii, jako třeba Zálanda a dalších vlastně hráčů, kteří jsou jako naší konkurencí. Protože ti si naopak nevybírají trhy, kterým se dokážou přizpůsobit. Jo, většinou prostě, když jde někam Amazon a další, nebo AliExpress, který někam šipuje, tak není to, že by to bylo prostě jako v lokální řeči s lokálníma službama a lokální podporou. My jdeme přesným opakem, aby to vlastně vypadalo, že ta země je naše vlastně domácí. Takže vlastně proto i ty země, které jsou mimo vlastně zrak těch globálních hráčů, nejsou natolik zajímavé, jsou v tom extrémně vlastně důležité. A v okamžiku, kdy jich máte více, tak tím dokážete hezky vlastně apriftovat a platit se třeba i ty vaše země. Zároveň vaše know-how a služby v té malé zemi můžou být dobrý game changer. No ale samozřejmě není to jenom o tom, že musíte být, můžete být král malých zemí, jsou i velké země, tak tam se snažíme být jako královna, což znamená, když už nemůžeme být jako králové, tak aspoň blízko tomu trůnu, ať se jako aspoň blížíme. Jo, ale vlastně jako ta expanzivní strategie je skutečně taková, vybírat si menší země, kde i s českým rozpočtem dokážu prostě něco udělat. Když těch zemí mám více, ve kterých už jsem, tak ty mi dotujou tu jednu. Často se vlastně říká, že obrovskou výhodou Evropy je, že vlastně Evropa je jedna velká země. Když se jako podíváte, je tady jako vyrovnaný mindset, lidi jsou si plus minus podobní, peněženky plus minus taky. Když půjdete do Asie, Jižní Ameriky, nedej bože Afriky, tak v tu chvíli ty země jsou natolik odlišné, že ta expanze je problematická. Evropa je velmi dobré místo, obzvláště jakoby evropský prostor a Schengen je velmi dobré místo vlastně pro expanzi, zejména ty malé země z našeho pohledu. No a, a když už tam teda jakoby vstupujeme, chceme mluvit místním jazykem, chceme vlastně vypadat jako, že jsme skutečně místní, no a říká tomu marketingové rohlíky a banány, prostě u nás je to Lavie Bell, Hugo Boss Battle a Calvin Klein Eternity, jakmile uděláte kampaň na některý z těchto tří jako parfémů, tak se vám nahrnou prostě lidi, skupují, je, ale často nejsou to jediné věci, které skupují. Proto si musíte hrát potom s mixem, marží, oni si nakoupí jiné položky, kromě téhle, a v tu chvíli vlastně na tom vyděláváte. Takže ano, musíte hodně zainvestovat, ale uh, musíte nad tím taky přemýšlet.